Dobré ráno, vítám vás u nového videa. Dneska to bude, asi to nazvu týdenní vlog, ale dneska už je středa. Takže to bude takový půl týdenní vlog. My jsme opět na biatlonu s mamkou a včera jsme teda přijeli a rovnou jsme šli na závod a měla jsem tu kameru úplně ve spodku mýho batohu, takže jsem ji nechtěla vytahovat, takže proto začínám to video až dneska. Došli jsme si ráno na snídaní v našem hotýlku. Teďko máme v plánu jít na procházku po Poličce, protože tady bydlíme, jelikož jsme nikdy jinde nenašli místo na bydlení. Takže se jdeme projít. Tady jsou zrcadla ze všech stran. Jedno. To je tady zrcadlo. Druhý. Dalo se to? Nevím. Ale to nejde, viď? Já jsem si říkala, že tady nějak... Teď. Říkají tady nějak dlouho. Někdo tady zpívá. Už je 10:30, takže už ani není ráno. To jsem řekla dobrý ráno, ale moc ráno už není. Z toho se nejde přečíst, ale je tam, že se tady narodil Bohuslav Martinů. A nevím, jestli se tam můžeme dostat. A je tady to vchod. Není. Hele, další dveře. Jaký divný, že by tady byl vchod. A? Kde se smí fotit? Do světničky, kam maminka původně nejvíc chtěla, jsme se nedostali, protože pro změnu je zavřeno. Zimní sezóna. Počítá se, že by někdo přišel v únoru. My kamkoliv přijdem, tak tam je zavřeno, protože je zimní sezóna. Třeba muzeum hraček a domečku je taky zavřeno. Asi jak daleko vyskočíš? To jdu zkusit. Co myslíš? Bych mohla, ne? 40 ti dávám. Cože, to se zblázila. Tak v tom případě 230. Ne, 230. A tady je blbej ten... No právě. Aha, tak to jsem kouzla samozřejmě. Nic. Jo, když jsi se dotkla. Jsi dotkla, ale tam máš tu čárečku nahoře. Aha. Tak 210. Jo, 210. Jo, koleno, teď ty. Tak na co jdu, na 220? Nevím, na co chceš. Cesta je výborně upravená, zvlášť když máte bílé boty. Jdeme do menšího bandu. To je dobře. Tam to máš přece další, ne? Nebo jdeme tam, ne? Nebo mám přes to největší bahno. Asi máš pravdu. Aspoň to tady hezky voní. Tak jsme to přežili. Jdeme po nějaký naoční sesce a pořád nám tady lítají nějaký stíhačky. Příjemný. Ale je hezky. Ne? Jo. Nejsme moc rady, jsme obě dvě hrozně unavený. Ale momentálně je... Kolik je? Já jsem si vzala jiný ponožky. Já jsem už nebavu dvoje. Jo, jsem neřekla kolik je. Je 14:58 a my za chvíli vyrážíme do arény. Ale kdybych tomu neříkala. Máš skvělý outfit. Vypadám, jak kdybych vážila 100 kilo. Ty ses už zapla, jo? Ne to jako říkám jenom, že ti bude vetro. Kde seš? Aha, mamka se ještě převlíká boty. Jdeme hrát kvíz. Já si myslím, že není na co čekat. Čím méně lidí je v kvízu, tím větší pravděpodobnost na hodnotnou výhru. Kolik pojistných událostí koček a psů ročně řešíme? No, podle mě takových 12 až 3 tisíc. Za jeden jediný rok dokážeme vyřešit 5 000 koček. Hezky. Vyší snad už Michal Filip a Marko. Jdeme hrát další kvíz. To byl závod mistrovství světa. Dostal. A byl to Roman Dost. Maximální nadmořská výška jakéhokoliv bodu trati 1950 metrů nad mořem. Za A.
Byli jsme se napít a jdeme do hotelu. A dneska vyhrál Mikiska 10. místo. Takže dobrý závod to byl. A teď už jdeme jenom do hotelu a budeme se asi koukat na 7 schodů k moci, nebo jak se to jmenuje ten seriál. A zítra jsou single štafety, na což se moc netěšíme. Ale já se těším, že si dám trdelník a horkou čokoládu. Dneska jsem měla v plánu si dát horký pomeranč se skořicí, ale nikde ho tam neměli dneska. Takže nevím, jestli jsem špatně četla, anebo ho vyhodili z menu, což je divný. Ale dneska bylo tady docela teplo. Ani mi vlastně do půlky závodu vůbec nemrzly ruce. A taky nevíme tady takhle tři okýnka a nevíme, co to je. Ten barák je městská knihovna, ale nevím, co to nahoře má být. Krásné dobré ráno. Momentálně je 8.57 a my jdeme na snídaní. Dneska jsem stávala trošku později. Jsem se zbudila až 8:30, což se moc často nestává. Takže tak, nevím, co jiného bych vám řekla. Dneska je teda single štafety od 6, což znamená, že jede jakoby jenom dvojice, chlap a ženská. Takže to má být asi 40 minut. A pak se vrátíme na pokoj a natáčím podcast s maminkou tady, kterou nevidíte. To se děje dneska a ještě dneska dopoledne vlastně půjdeme na rychlou procházku, protože původně mělo pršet. Takže jsme se celou tu procházku, která byla původně rozdělená na dvě, jsme udělali do jedné a udělali jsme to včera. Ale pak jsme omylem nezastavili na pomníčkách. Chceme se projít ještě hradby. Dneska nakonec nemá pršet, takže to uděláme dneska. Tady je maminka. Jsme zvědaví, co bude na snídani, jestli bude trošku něco jiného, ale myslíme si, že asi ne. Teďko jsme si dali, nebo já jsem si dala teda maminka ne, ale já jsem si dala palačinku a maču, maminka si dala jenom kafe. A teďko jdeme teda na ty památničky, momentálně asi 11:30, jdeme tady okolo nějaký vody. Co myslíš, že je tohle? Že to je další škola? Tady totiž je jedna obrovská škola, tady už to není vidět. Gymnázium. Jo, to je gymnázium. To je další škola, tak tady mají teda dvě obrovské školy. Další památníček a to je asi Bohuslav Martinů. Objednali jsme si tajskou polívku a přišel nám vývar, který ani jedna nemáme rády. Tak jsme zvědaví, kolik tady bude lidí. Maminka predikovala, že málo. A zatím je tady největší fronty. Zatím jsou největší fronty. Měli jsme nějaký pochutiny od lidí, kteří bydlí u arény. A podávali tam nějaký sladkosti a maminka měla nějakou cheese sírovou placku. Dobrý, hodně slanej, mám žízek. A teď si jdu dát trdelník s horkou čokoládou. Celý den jsem se na něj těšila. Padla hrozná mohla, takže jdeme domů pomalu a doufáme, že se dostaneme ještě dneska do poličky. Dobré ráno, dneska jdeme do Litomyšle, protože není žádný závod, takže si uděláme jenom takhle výlet s mamkou. Tohle je můj outfit of the day.
To bychom to nebyli my, kdyby něco nebylo špatně, takže tady moc jako toho nevidíme, protože je to v rekonstrukci. Pro změnu jsme našli kostel, který nejde otevřít. Myslím, že to bude zavřený. Takhle vypadá ten kostel a dovnitř jsme se teda nedostali, ale asi tam vypadá třeba hezky. Maminka našla vyhlídkové místo. Když je to zelený, tak tady vidím prd, ne? No když to není zelený, tak vidíme prd. Druhá vyhlídka vypadá trošku víc slibnější. Pro změnu i tento kostel je zavřený. Dělal jsem si opět v nějaký ukrajinský restauraci. Maminka měla bramboráčky s brinzou a já jsem měla nějaký ravioli. Kostel jsem nenašla vchod, takže jdeme do klášterských zahrad. Kruh se uzavřel a jsme u auta. Jedeme zpátky do poličky. Šli jsme si dát kafe. Měli jsme s mamkou odpolední klid a teď jdeme na večeři. Na večeři úplně ne, ale je skoro 6. A jdeme si dát nějaký pramburky. Doufáme, že bude otevřeno krčmě, jinak asi půjdeme do naší starý známý hospody. U plůtku, nebo jak se to jmenuje. Nikdo nás sice neukrad, ale mají tam ani plno. Neusadil. Takže nevím, kam půjdeme, asi do naší klasické hospody. Tak ani náš oblíbený plůtek neměl místo. Teď se asi jdeme pro štráfek pici a jdeme na pokoj. Dneska poprvé si beru svetry, takže doufám, že tam neumřu vedrem. Maminka si myslí, že ne. A dneska na programu dne jsou štafety žen a štafety mužů. Takže dneska to bude dlouhý den, má to být až někdy do 6. A momentálně je asi 11:20, takže... Jinak všimli jste si, že čekáme na maminku? Ve čtvrt, mám 2 minuty ještě. Kolik je? 4 minuty. To jsem se oblíkla tak rychle, jo. Jsem mohla dočíst ty 3 stránky. maminka četla knížku a zbyly 5 stránek a nedočetla to. Co čteš za knížku? Chladnokrevně. A jaký to bylo? Mluvčení. Kolik byste mu dala hvězdíček z 5? 3,5. To je dobrý. Mně zbývá asi jenom 80 stránek, takže to asi zítra dočtu. Což je fajn, protože to můžu rovnou poslat s maminkou domů a můžu začít číst další knížku, která bude v jiném videu. Takže příští týden točím reading vlog.
tak nakonec nás docela překvapili muži, protože v podstatě celou dobu jezdili, nejezdili, celou dobu jeli okolo 4. místa. Nakonec jsme teda skončili až na 7. a holky skončily na 6. Holky? Holky 6. asi. Holky asi na 6. ale to bylo tak nějak jako, že tam nebylo žádný překvapení. Takže teď je 18.20, tam se vidíte. My jedeme zpátky do Poličky, asi do naší oblíbený hospody, kouknout, jestli tam bude místo, aby jsme se aspoň napili. Chtěl bys něco říct, mami? Já myslím, že snad ani není co dodat. Mě hrozně bolí záda. Koukáme na Harryho Pottera. Už jsme obě unavený, má to být ještě asi hodina. Takže nevím, jestli to vydržíme a dokoukáme to nebo ne. Dobré ráno, poslední... Poledne. Poledne, už je 11:45. Poslední závody dneska. Dneska je hromadný závod holek a kluků. A pak jedeme s mamkou do Budějic, kde mamka přespí a já začnu školu. Dneska už je pondělí, takže ukončím tady to video. My jsme včera jenom přejeli do Budějic a koukli se na tumor a šli spát, protože jsme byli docela dost unavený. Takže to je všechno z dnešního videa, doufám, že se vám líbilo a vidíme se zase příště. Be a pen smile. Bye.